Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje The Mortuary Assistant. Tak či onak, jedná se o hororovou hru a řekl jsem si, že vlastně když se nám blíží už ta škola a všichni se vracíme do školy, respektive my mladší, tak si to trošku připomeneme nějakým hororem, že márnice a škola, co si budem, je hodně podobný děsivý místo. Takže já myslím, že se na to můžeme dovrhnout. I'm so glad it's almost over. Congratulations, sweetie. Thank you. I'll never understand why you chose such a macabre field. There's nothing disturbing about it. It's just that I'm proud of you. I really am. You've come so far. So, you haven't told me what's next. Will you get a job where you are, or...? They actually have everyone they need. But my old teacher, Mr. Delver, transferred me to his office to finalize my internship there. Oh, well, that's good. I remember you mentioning him. Where's he located? Are you moving away from me? No, I'm not moving. He's actually located around here. River Fields. Oh, Rebecca. I don't like that. Grandma... Even I've heard things about that place. I'd just be worried people about you. People make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love. I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever. It's fine. Right. I'm sorry. But I wanted to give you this anyway. So, here. I don't know if I want that. Just take it, please. It should be yours anyway. Jeez. Thanks. Yeek. All right, enough spooky stuff. I'm so proud of you. When is all this happening? When do you start? I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow. Teď jsme si našli novou práci a vlastně jdeme se tam, teďka jdeme na review, jde nás zhodnotit asi šéfík. River Fields Mortuary. Alright, here we go. Kde to jsem? Rebecca! Jedna poslední věc, zapomněl jsem ti... Jo, jednu poslední věc jsem ti zapomněl dát. Prosím, vem si tušku z mého stolu a podepiš se. Díky, Zoe. PS, hodně štěstí. To jsem ti zapomněl dát. O, tuška. Pak jump. Quick inventory. Right click. Jo, ok. Takže tuška a... podpis. Jo, tam vidím tělo, no, jestli to je Ježíš, ty vole, to děkuju. Vysvětlí mi někdo, proč bys měl něco takovýho tady danýho, takovou kresbu, holy shit, jako Ježíše chápu, jo. To, že mi teďka hraje hororová hudba, nebo nějaký tón, vole, tak je insane. Je prostě jenom tělo, píčo. Great, perfect timing. Už nahlas mrde. I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page. Že Ečkem pohybu. Jo, tyhle chodbičky budou jebička. Tak, dobrý den pane, jak se dneska máte? Koukám, že si tak jako chillujete na lehátku. Chce se byl opalovat, víte pane, vy jste takovej bílej. Musím se šel opálit 100%. Kurva, ta hra je celkem nahlas. Tak, teď vám to otevřem. Pána tady zavřu. Já tu hru trošku stěším, že jinak umřu. Tak. Tak děkuji. Tady můžu zavřít, hádám. Tak, madám.
Jak se máte vy dneska? Vy jste si byla odpočinout v našich komůrkách, že? No, no, to víte, ubytování pro bezdomovce tady není takový VIP. Musíte jako dávat bacha. Tak. Tady já pracnu. I'm just finishing up something here. So why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks. I'll get out of your way when you're done and let you hop in here. Jo, takže prostě, kolikže je? 87 jí bylo, jo. Tak to je krása. Už musím prohlédnout, ale má nějakou vyrážku. Okej. Okay. Ručička. Z druhé strany asi nic. Dejme tomu. Kurva okno, ale co se dělá, myslím, že. These old windows never stay latched. Otočíme zádička, jestli nemá nějakou tu. Jo, nikdy nevydrží jako otevřený, jo. To já ti dám, ale že nevydrží otevřený ty hajzle. To jsem napsal. Dobrý, tak madam, můžete do normální polohy. Já si prohlídnem. Tam byla modřina, myslím. To jestli nejsem kokot. Jo, ne, to je stín. Máte dojebaný ruce, já se omlouvám prostě. Již, co dělala ženská, než si umřela, vole. Jestli jsou nějaký exémy modřiny, nebo co to je? Vyjde a put everything into the record system. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family. After that, we'll get started. Takže night shift? Co je night shift? You'll die here. What was that? I didn't say anything. You alright? Slyšel jsem, že tady umřu. I'm fine. Sorry. To je jeba. Jo, možná jméno a věk nejdřív. Name. Lví rameno. Nic. Pravá ruka. Haló, dobrý. Pravá noha. Left arm. Left leg. To všechno, ne? Jo. Krása. Tak, tady grebnu. Report. Precneme to Zoe. Tady do schránky nebo někam. Musím takhle, jo. Takhle pracuje hezky za bílýho dne, já tady můžu otvírat okna? No tak to ani piču, kamaráde. Alright, I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. Aha. Everything's on your list there if you need it. Takže... Needle injector a settings need potřebuju, abych jí uzavřel držku, o tom eye caps. Takže to je needle injector. Setting needs. Jo, tady mám svůj inventář. Protože můžu dropnout ty tamy. To je pogánek. Eye caps. Můžu pobrat všechno prostě? I can't hold anything else. Když to budu udělat, muset udělat jako první, ne? Takže teďka jdu zašít prostě držku. Oh shit. Dobrý den, madam. Ústní hygiena. A to je celkem v pořádku. Zoubky na to, jaký máte věk. Tomu vás musíme pochválit samozřejmě. Jí zašulej družku. There we go. Tak, to máme hotovo. Teď. Eye caps. Nahoru, mrtku. A dolů. Alright. Potřebujeme všechny tyhle jebky tam landat, jo. I can't hold anything else. Pičo. Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly. And it can make them pop like that. Just keep doing your thing. I'll get it. Jo, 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 to tak ty. Vole. Ti dám. Ty vole. Týpeček, vole, že jako tady občas máme chemikálie, který to vole, tady odletí flaška přes půlku držky a to je tvoje jako omluva, jo. Ty pičo. Jak mu najebal, vole. Ty rozříznu krk. I'm missing something. Cože? Já nevím, co mám udělat. No to tam prostě můžu. Ah, ok. Dobře, to máme. Takže nejdřív nůžky a pak to. Teďka musím jí napumpovat. Ty pičo, to je hlas. No, teď zatím máte šefe. Pát jako sympatiák. Mrk, mrk.
crazy little. Tak. Už asi dost propláchla. Tak, co to máme dál? Pnu pampu a vybrat trubky. Takže trubky do hajzlu. Šítý krk. I'm missing something. Co misu? Potřebuji ten zmrt. Tohle. Holy shit. Já tady musím mít pozice ještě. Ježiši. Jsem jí vypustil a teď jí napustím. Tak bazen ty vole teď dělal tady. Co si mám? Co? Z jakého důvodu mám mít sen? Cleaner base. Tank cleaner. Mix k bazen kose create tank cleaner. Co to bylo? Tak, tank cleaner. A mám to nalít do pumpy. Já se bych vyčistil pumpičku, že? No jo, no. Otevřu trošku okno, mě tady vedro, pane. Já nejsem zvyklá pracovat tady v takovýchhle prostředích. Asi pak hodně potím. Tak. To máme. Co je dál? Apply moisture. Moisturizers. Kurva. Kde? Tuhle svině. Tak a teďka ji prostě utřu držku. Hezky to mlaská. Holy shit. Jsi hodně hezká, kámo. What? Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here. Are you sure? I just got here. Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today and call you in for your first shift. Tak jo. Tady pracovat nechci vlastně ani. Tak. Adios. It was just really weird. So some stuff fell over. That's not a big deal. No, I know. It wasn't even my fault, but he sent me home right after that. I'm just really worried. He's supposed to finalize my stuff today. And he said he would, right? Yeah. So, that's a good thing. Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like, he just said it to get me out of the building. Wait a sec, I have another call. Hello? Hey, Rebecca. It's Raymond. Oh, hi, Mr. Delver. Look, if I did anything wrong today, just... No, no. I wanted to apologize. You've done a fantastic job. Actually why I'm calling. I know it's late, but we just got three new cadavers, and no one else can make it in right now. I was hoping you could come in and take care of them. Well, yeah. Are you sure? I mean, of course. Excellent. You're doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room. That's great. Thank you. I'm on my way right now. I hope you feel better. Thanks again. I'll see you tomorrow. Bye. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight. See? I told you it was fine. Congratulations! Thanks. I have to go. Like, right now. I'll talk to you later. Where are my keys? Tak jo, jdeme do práce. Je mi klíčové. Temporary items, jasný, ale beru čáru, musíme makat.